Dnes jsme na Karlově mostě, Mostecké věži. L4 bacimetri bolle visar mig att Ariano vedo motion da Gatrido, som har travagala per Chantere. Lukáš Březník. Dobrý den, v prvé řadě bych chtěl zde představit našeho známého fotografa Davida Hanikýře. Dobrý den. Dobrý den. Takže blbý objektiv. Jak to dnes vidíte? Jo. Pojďte na záběr. No, vidím to dobře, počasí je nádherný, studenti přišli následovat jedna věc, že půjdeme na kampus, že budeme fotit architekturu, městskou krajinu. Takže my vám již později se přihlásíme opět znovu. Ano. Právě se nacházíme v Praze, u Zděnářků a máme tady zcela exkluzivní rozhovor s nosičem stativů. Dobrý den. Dobrý den. Jak dlouho už nosíte stativy? Celý život. Stativy vlastně jsou takový můj koníček. Aha, děkujeme. Takže jsme na kampě a právě zde jsme potkali největšího amatérského fotografa Martina von Růžičku. Dobrý den. Je to právě jeden z největších testerů všech fotografických značek, který zde můžete vidět, například Canon, Nikon, Fuji, nebo například Sigma a podobně. Jak vidíte, jsou to všechno vyzkoušené prototypy modelů. Je to nová značka, která... Takže jak dlouho fotíte? To je velice zajímavé. A chystáte se pořídit si nějaký ještě další fotoaparát? Takže tento přístroj asi vyhodíte, že? Aha. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji, nashledanou. Takže toť ode mě vše. Lukáš Řezník, Filosof Studio. Dobrý večer, tak situace je stále stejná, ale mám tady u sebe teďkon Pavla Hovčíka ze 14. sjezdu UBKSČ. Dobrý den. Mohl bych se vás teda zeptat, co se hlavního probírá na tomto sjezdu? Ano, i takto výřečné máme naše politiky a proto se ještě jednou zeptám, došli jste k nějakému závěru? Tak bohužel, to je ode mě vše a zase přepínám do studia. Nashledanou. Vážení přátelé, zakončujeme naši celodenní touru ve fast foodu na Anděl. Děkujeme za sledování. Nemáš dáš tady ukážet. Jenom těch radolů za stovku. Jane Jakube, řekněte něco ke svému obědu. No tak pan Řezník se rozšoup a zaplatil mi oběd, protože jo, jsem mu minule koupil minerálku. Tak... Námitka, stížnost, protest. V žádném případě to pobírám i s těma 30 milionama. Je středa 9 hodin ráno a my jsme se sešli před lanovkou a čekáme na profesora Hanikýře, který přijde a pojedeme nahoru a pojedeme na Pražský hrad, kde budeme fotit a dělat různé směšné zábavy. No, právě sedíme v lanovce a čekáme, než nás vyveze nahoru k Petříně. Petřínu.
právě jsme dojeli na místo určení. Teď už jsme vlastně nahoře a půjdeme jenom k Pražskému hradu, kde nafotíme spoustu zábavných fotek, nebo aspoň hezkých fotek. Takže teď stojíme na louce, fotíme a pan profesor nám povídal teď o širokouhlých objektivech, takže se i přiučujeme a teď se můžeme koukat i krásným pohledem na Prahu. Právě jsme Co víc nahoř. u bran kostela, moc hezkého kostela a je to strašně super. Takže teď stojíme před Pražským hradem, kde natáčíme další videosekvenci. Půjdeme nejdřív dolů, dovnitř, nebo nepůjdeme dovnitř? Projdeme obě nádvoří Projdeme obě nádvoří, vyfotíme si pár a zajímavých nakoukneme fotek. do katedrály Nakoukneme do katedrály svatého Víta. A potom půjdeme na Karlův most fotit reportáž. Právě jsme v chrámu svatého Víta, kde fotíme nejkrásnější gotický interiér v Praze. Je to opravdu krásné a věřím, že všichni to berou jako veliký přínos do své fotografické kariéry. Chrám svatého Víta je gotiky chlouba. A já vás tu vítám. A půjdeme dál. Tam nalevo v sále, kam pohled můj stoupá, je koruna krále, však není tu král. Tak co? Já budu natáčet asi hodně dlouho ještě. Že tam hraje zůstaví s tebou. Tak teď jsme viděli střídání stráží, právě jsme přišli kopcem dolů z Pražského hradu. Viděli jsme střídání stráží, který bylo zároveň vlastně tématem pro několik lidí, kteří ještě neodevzdali reportáže, takže jsme to i fotili. A bylo to moc pěkný. No a teď půjdeme na Karlův most, jak jsem říkal už, a vyfotíme ještě jednu reportáž. Tentokrát už úplně asi všichni. A to už bude nejspíš konec, takže už mě bolí záda. Tak můžeme. Přátelé, už jsem tu opět já. Právě se vracím z hradu. Nyní jsme na Karlově mostě, kde se chystáme fotit detaily kupujících nebo kupující celkově. Opět se vám přihlásí můj kolega Jan Jakub Jelínek.
Teď jsme ve věži u Karlova mostu, kamž nás po několika těch schodech stoupání nahoru nás nakonec stejně nepustí, protože jsme museli platit. Takže jsme sem šli, aby jsme se znovu objevili ve videoblogu a mohli jít zase dolů. Dobrý den! Dnes je středa a tak jsme se vydali směrem do Prokopského údolí. Zastavili jsme se v chrámu a později se vám Filip Blažek přihlásí z dělohy. Hezké slunečné dopoledne. Právě se nacházíme v takzvané děloze, jak můžete vidět za mnou. Uprostřed, kam ukazuji, můžeme vidět zárodek embrya, které může mít přibližně 14 dní. Za chvíli se zase přihlásí můj kolega Jan Jakub Jelínek. Takže právě teď jdeme lesem a stala se nám neuvěřitelná věc. Mezi tím, co jsme natáčeli náš report z dělohy, naše skupina odcestovala kamsi dopředu. Teď jdeme po cestě a nevíme kam. Uvidíme, jak to dopadne, ohlásíme se vám za chvilku. Uvidíte to, jestli to bude na YouTube, tak jsme se našli. Právě jsme u domu, kterému se teď nově říká Dům Jogína a bydlí tu podivuhodní lidé, kteří vám dají za 80 korun met a vyrábějí tady solární energii a když je poprosíte, tak vám dají lekci jógy, jsem zjistil. Vážení přátelé, právě jsme dorazili nahoru. Ano, a za námi můžete vidět krásně sídliště, anebo tamhle dole zachovalé budovy. Mihao, přátelé, právě se nacházíme na japonských schodech a jak můžete vidět za mnou, máme tady krásné schodiště a zábradlí. Zde můžete si povšimnout krásných znaků rozsypaného čaje japonského stylu. Vážení přátelé, právě stojíme před jeskyní, kudy projdeme a budeme pokračovat v dalších útrobách naší cesty. A můžeme se podívat, jak je krásně vyzdomena mechem a překrásnými přírodními kameny. Skutečně dočetl jsem se v jedné encyklopedii, že ty kameny sem nikdo nedal. Jsou to přírodně. Takže právě se nacházíme v útrobách jeskyně. Je tady opravdu velká tma, není vidět na krok. Ano, je tu tma jako v pytli v hobití noře. Sám bych to líp nepojmenoval. Vzácné nástěnné malby se táhnou po celé jeskyni, která je dlouhá téměř 320 metrů. Právě jsme vylezli z jeskyně. Náš kolega Jan Jakub Jelínek zůstal kdesi uvnitř a teď se chystáme na jezdírko. Nebudete tomu věřit, ale právě se nacházíme na dětském hřišti. Vedle nás je právě teď jezírko, které je bohužel velké, ale za to špinavé. Já také jsi hrozný umělec. Ne, já jdu nahoru a nevezmu si. Leduji, jak mají, a bledí, jak mají. Tak a jsme v místní hospodce u Ježibaby a máme exkluzivní rozhovor s místní nejlepší číčou. Takže jsme na pivě.
Černá Plzeň. To je Kofola. No nicméně jsme u Ježibaby, takže si dáme asi ještě další Kofolu. Dobré odpoledne, jsem to zase já, váš Filip Blažek, a cože tu máme dnes? A teď právě tady můžeme vidět landartové dílo skupiny Pan Blažek, slečna Janoušková a Mr. Franz. Má to představovat jakousi žirafu, jak můžete vidět zde tímto dlouhým krkem. Žirafa okupovaná množstvím šneků, jako například zde, zde a zde. A nebo já tady zde taky vidím jakousi židli, ale ne asi pro člověka. Asi by to nevydrželo. To je ode mě vše, půjdeme se podívat na další landartová díla. Tak díky Filipe. Já se právě nacházím u dalšího stanoviště, kde si můžete povšimnout dalšího landartu skupiny Řezník, Kuncová a Jelínek. Jelínek se na to moc nepodílel, protože jel na autobus, takže tady bylo asi 5 minut. Já jsem udělal asi největší část z toho. Tyto dvě osoby představují Adama a Evžu. Jak je znáte z bájné pověsti o Adama a Evě. Můžete si všimnout například krásného zpracování, kdy obě osoby sedí, takže je to takové využití dvou kamenů přímo tady v přírodě. A jsem tu opět já, jsme u dalšího landartového díla, tentokrát skupina Pelikanhäuser. Z této strany si můžeme povšimnout, že to vypadá jako jakýsi anděl, složený ze šutrů. No, nevypadá to zrovna nějak nápaditě, ovšem jak zvolili jakousi mozaiku, není to vůbec špatná. Z této strany si můžeme povšimnout, že to vypadá jako jakýsi plamen. Ovšem ve srovnání s ostatními skupinama tato velice pokulhává. A připravili jsme si pro vás právě exkluzivní rozhovor se stavitelem tohoto landartového díla. Takže co jste přišel dělat? Já jsem si přišel hrát s kamením. Tak to vidíte, takhle to v skutečnosti bylo. Tady to je Elko, jo. Každý kámen má prostě svoje jméno. Potom tady můžete vidět pauzourek, to jako takhle, jo, vidíte, to jako funguje normálně. Potom tohle vypadá jako taková, jako možná, když máte představivost, tak jako střecha třeba, jo? Když potom najdete tady potom ještě nějaký základ, tady třeba, jo? A máte dům. Tak to by bylo pro dnešek všechno, jinak se ho nezbavíme. To je ode mne vše a za chvíli se opět spojíme. Naschledanou. Pomalu se přesouvám na stanoviště, kde nesmíme příliš rušit. Je to stanoviště městeckého Hovančíka a pana Růžičky. Jak zde můžeme vidět, provádějí se zde právě velice přesné práce, které musíme být teda tiší, aby se jim to opravdu povedlo. Můžete si všimnout, že skupina... Moc nahlas, teď se nám to celý posral! Probůh! Ježiši Kriste! Mlátí kamen! Já mám to, že mezi tím, co jsme teďka tady, tak nám dole kradou věci, takže bych docela doporučoval, aby už jsme jakoby šli. Jo, to je pravda. Jak se k tomu vyjádříte? Váš názor? Já jsem tam měl 40 platebních karet, 3 diamantové hodinky. Takže já myslím, že podle toho, jaký jsme měli úspěch na vernisáži, můžeme rozjet sériovou výrobu. Prosím, to je z Hovančíku. Pavla? Já myslím, že kus by se mohl prodávat za třeba 5 000. A myslím si, že je to velkým přínosem do každé domácnosti. Co to umí? Žirafa umí sbírat šneky, umí stát na místě a dokonce i padat. Já myslím, že je to za tuto cenu velmi povedená věc, kterou opravdu si zaslouží mít každý doma. Jak se k tomu vyjádříte? Hele, já se k tomu vyjádřím asi tak. Jako žirafa to vůbec nevypadalo. Byla to fakt největší sračka, ty vole, jak kdyby to... No, já myslím, že pan Hovančík nemusí nic říkat, protože z něj vypadnou akorát kdejaké sprostá slova. Drž hubu. Pěkný češtin. Kde jaká pěkné slovo.
Takže, abych se opravil, z pana Hovančíka vypadne akorát kdejaké sprosté slovo. Takže vážení, je konec dne, fakt hodně nás to bavilo a můžete se těšit na nějaký zážitky v budoucnosti. Jo. Mějte se, uvidíme se příště. Ahoj, takže dneska se vydáváme po stopách exkurzí a výstav. To nás čeká, dneska je totiž poslední den fotografických a výtvarných praxí. Vážení přátelé, právě se nám naskytla exkluzivní možnost prohlédnout si tuto malou galerii. Pojďme se podívat dovnitř. Dobrý den. Dobrý den. Jo, ten vzor je dobrý. Velice zajímavé obrazy, můžete si povšimnout. Takovou vstupné dobrou. Dobré dopoledne, právě se nacházíme na kampě a čekáme, než otevře místní výstava. Ty nohy. Tak jsme se dočkali otevření výstavy. Právě stojíme za výstavními díly. Ano, na této výstavě je skvělé, že některé exponáty jsou interaktivní a tudíž si někteří návštěvníci můžou vyzkoušet spoustu zajímavých možností, jako třeba já teď mám tělo z odlitku. Podíváme se dál. Zde. Světoznámé dílo, pojmenoval bych to Chaos. Mám za sebou asi 375 schodů, ale chystám se dál do 17. patra muzea Kampy. Pojďte za mnou. Právě stojíme na střeše tohoto úžasného muzea, neboli galerie, a stojíme přímo na zvláštním sousoší, které je celé vytvořeno z plechu a rzy. Ano. Jsem tu zase já. Za shlédnutí tohohle videa žádáme chleba. Tak a jsem nahoře. Jsem přesně na střeše této galerie. Tato galerie je opravdu krásná, velká, rozlehlá. Dokázal bych si představit tady bydlet. Mám tady krásný, opravdu velmi krásný pohled, rozhled na Hradčany, nebo na Petřín, nebo na Vltavu. Právě se nacházím v dělící komoře nad 2 expozicema. Pode mnou můžete vidět krásný dílo padající vody nebo stékající vody. Vypadá to opravdu zajímavě, takový efekt bych chtěl mít doma. Právě jsme vylezli z výtahu se spoustou podivných lidí. Právě teď se nacházíme v jednom ze sálů, kde jsou toto výtvarná díla. Já bych to pojmenoval spíš jako, že tak to vypadá, když v tiskárně dojde barva. Takže jsme v dalším sále této opravdu pozoruhodné výstavy. Za mnou vidíme jedno z těchto díl. Zde můžeme vidět taky díla, přirovnal bych to k tomu, jak to vypadá, když v tiskárně rozměru barva není vůbec. Ale mi to splývá na ten obraz. Já myslím, že kritici se na této výstavě velmi vyřádí. Takže nacházíme se v domě u Zlatého prstenu, kde má Tereza Damcová svou výstavu, kterou nazvala Frida Kakl a Vyvrhelé. Tato výstava je samozřejmě i interaktivní. Můžeme si zde například zmáčknout tlačítko.
Nacházíme se v galerii Docs, kde si můžeme prohlédnout spousta uměleckých děl. Dostali jsme také hlasovací lístečky, na které můžeme napsat oblíbené číslo svého oblíbeného díla a potom něco vyhrát. Takže se pojďme podívat. Připravil tady ateliérový a rezidenční program. Takže moje práce víceméně spočívá v tom, že zařizuju, aby se mohli přijet zahraniční umělci nějakou dobu tady pracovat. Někteří mít výstavu a někteří nemít výstavu. Provedu vás po Meet Factory, trochu vám tady řeknu, jak to tady funguje, jak to vzniklo, jak to tady běhá. Kdybyste měli nějaký dotazy, tak se určitě zeptejte. Ještě vás... Jsme velice rádi, že jste nás sledovali a dnes už ukončíme celou naši sérii reportáží. Děkujeme vám.